vlastně u nás začíná tady v Mírsku Off Ice Camp Panči hokejové internacionální školy. Budeme se zaměřovat na koordinaci a techniku voli, střelby, hry a všeobecnou mobilizaci vlastně. Teďka jsme měli teorii, pár triků jsme ukázali dětem, techniku hole a střelba. A teď vlastně to budeme nacvičovat v praxi, teda jestli počasí vydrží. A děti už se těší, hlavně, že si vezmou helmy, rukavice a hokejky, tak to bude paráda.